vás chtěla hrozně moc přivítat v těchto nádherných prostorech. Už je nás tady přes 1400, takže děkuju všem, co dorazili. Co bych popřál Deloitte Churchill do budoucna? Hlavně pracovní úspěchy a dobrou atmosféru. No tak jednoznačně, ať se vám tam líbí a hlavně, ať tam nějakou dobu vydržíte. Aby se tam líbilo i našim klientům, aby jsme měli hodně zakázek a všechno fungovalo tak, jak má.